Možná každá žena tuší, že milování s mužem není pouze potkání dvou těl v extázi. Že to není pouze potkání dvou srdcí v lásce. Ale že je možné jít ještě dál. Že je možné jít do propojení v jednotě. Do jednoty duší. Do propojení s naší božskou podstatou. Do stavu rozšířeného vědomí. Moje jméno je Rani a já jsem tušila, že něco takového je možné. Jenom jsem nevěděla, jak se k takovému typu prožitku dostat. Až do chvíle, kdy jsem začala navštěvovat kurzy Moniky Síčové. Pod vedením Moniky jsem se naučila lépe cítit a vnímat svoje tělo. Naučila jsem se sklidnit mysl, a naučila jsem se uvolňovat nahromaděné emoce a tím otevírat prostor pro nové spirituální prožitky. Všechny tyto věci se mi povedlo přenést do každodenního života. A jsem nesmírně vděčná za vše, co jsem se naučila. A to nejenom proto, že můj intimní život je zcela naplněný. Je naplněný tak, že to předčilo moje tušení, jak mystický může být zážitek potkání ženy a muže. Proto bych kurzy Moniky určitě doporučovala všem ženám, které chtějí poznat svoji vnitřní extázi.